Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska chci odpovědět na dvě otázky. Proč nosím dvě hodinky a jaký hodinky mám? Já hodně často pod videem dostávám otázku, proč nosím dvě hodinky, není to divný, nebo proč jsem divný a tak dále. Já jsem si říkal, že konečně po vlastně několika letech mohl na to odpovědět. To znamená, zkusím vám dneska v tomhle videu popsat, jaký je můj vztah k hodinkám, protože tím se dostanu i k té odpovědi, proč nosím dvě hodinky, proč nosím Apple Watch a proč nosím klasické hodinky a nejenom jedny. Zajímá mě hodně na konci je vaše jako zpětná vazba, jak vy hodinky vnímáte, protože to je za mě jako takový jako specifický segment. Já jsem člověk, který v dětství nosil klasický malý jako dětský hodinky, hodinky Prim, český značky. Nosil jsem Casio a vždycky jsem chtěl mít taky ty Casio, kde jste měli kalkulačku, protože to byly prostě ultra jako top hodinky. Takže jako hodinky jsem vnímal od dětství, že to je taková jako mužská lomeno chlapská záležitost, že to je něco, co jako muži nosí. Samozřejmě teď už je to genderově a tak dále jako někde jinde, ale v mém dětství to tak bylo, takže jsem vždycky nosil hodinky. A 15 let zpátky jsem nosil jako klasické hodinky. Měl jsem několik kamarádů, kteří do hodinek hodně investovali a byli to přesně takový ty ultra hodinkáři, kteří prostě byli ochotní investovat stovky tisíc za hodinky, teď je směňovat a tak dále. A najednou se mě ta věc strašně jako zajímala a bavila, protože to je jakoby takový jako zajímavý objekt lomeno šperk. Zároveň jsem si říkal, že rozhodně nechci investovat takový peníze do hodinek, neviděl jsem tam tu hodnotu. A nechtěl jsem tom peníze utápět a zároveň jsem to nevnímal jako investiční příležitost. Takže tahle jako éra, v ní jsem nějakou dobu žil, pak přišli Apple Watch a vlastně Apple Watch pro mě byly ty hodinky, kterým se znovu vrátil. To znamená, začal jsem všechny hodinky, které jsem měl, jsem prodal a začal jsem nosit Apple Watch. A Apple Watch jsou skvělý produkt, pokud se na ně díváte z hlediska počítače, který ho máte na zápěstí. Ale pro mě vlastně Apple Watch nesplňují to, co klasické hodinky a jak já klasické hodinky dneska vnímám. A to je jednak částečně investice, nebo spíš menší ztráta peněz, než kdybych peníze vyhodil oknem nebo investoval do nějakého zážitku, to je jedna věc. A druhá věc, já mám hodinky jako reminder. A teď nemyslím jako připomínky, že mi jako naskočí notifikace, ale připomínky nějakého okamžiku v životě. A když ty hodinky vidím, tak mi ten okamžik připomínají. Myslím si, že řada lidí tahle třeba pracuje s tetováním. Že jsou jako tetování z nějakého důvodu, aby měl nějaký reminder. Prostě pak vidí, mají potetovaný někde něco a vidí to ve zrcadle a uvědomují si, proč to udělali. Pro mě vlastně hodinky splňují podobnou věc. A myslel jsem si, že Apple Watch budu vnímat stejně jako klasické hodinky, ale vlastně nemám k ním ten vztah. Pro mě Apple Watch jsou něco, co si koupíte. A já si třeba kupuju ty limitnější věci, ale jako keramický nebo titánový Apple Watch, ale za rok, za dva ty hodinky strašně ztrácí na hodnotě a samozřejmě tím, že tam máte slabý procesor v tu danou chvíli po x letech, tak vlastně nikdy nejste schopni tam udržet hodnotu, jakou máte u klasických hodinek. Pokud nemáte ty první, já mám třeba jako první Apple Watch, Hermé, který si třeba schovávám a říkám si, možná za 20 let budu mít nějakou hodnotu, ale teď ji samozřejmě nemají. A nesplnil pro mě tady ten pocit toho určitýho jako požitkářství. Je to počítač, který je schopen hlídat vaše vitální funkce, je schopen vás notifikovat, umožňuje vám spoužit aplikace, umožňuje vám fungovat bez telefonu a snad někdy u nás i konečně jako telefonovat, jako prostě klasicky telefonovat, což pořád ještě lokální sítě neumí, ale nesplňuje to, co mě ty klasické hodinky. A já vlastně teďka mám tři, respektive jako čtyři hodinky, dvě Tudory, Pelagos a Nordflag. Pak teďka jsem koupil Casio G-Shock jako limitky a nevím, jestli jsem s ním v pohodě nebo nejsem, ale říkal jsem si, že to zkusím, G-Shocky. A pak Rolex Submariner Kermit. A vlastně každý ty hodinky, ke každým těm hodinkám mám specifický vztah a každý nosím z trošku jiného důvodu. A já chci jako vysvětlit, jaký ten vztah mají a zajímá mě, jestli vám to přijde OK, nebo jestli už je takový za hranou. Ale jakoby pro mě klíčový hodinky jsou tady ty Pelagos, protože tím jsem se vracel v době, kdy jsem hodinky nenosil, já jsem jenom Apple Watch a já jsem si je koupil v Hongkongu někdy kolem roku 2013-2014. A ty mi připomněli klíčovou věc, protože já když jsem začal prezentovat pro Apple zahraničí, tak moje první prezentace byla v Bangalore, v Indii. A ona jako nebyla špatná úplně, ale nebyla to dobrá prezentace. Bylo to něco, co mě jako další rok hodně motivovalo k tomu, abych se zlepšoval. Ale ta prezentace jako nebyla úplně dobrá. A já jsem rok na to znova vystupoval ve stejném městě, ve stejném sále a chtěl jsem, aby ta prezentace byla jako o kategorii lepší. A tenkrát se mi to podařilo. Měl jsem z toho dobrý pocit, ten feedback byl dobrý, takže jsem byl spokojený, že jsem jako podařil se nějak posunout během jednoho roku.
A my jsme pak letěli do Hongkongu, kde jsme byli nějakou dobu a já jsem říkal, OK, tady to je ten okamžik, kdybych si chtěl koupit hodinky, aby mi připomněli to, že když člověk něco jako opakovaně dělá a snaží se zlepšit, tak se prostě zlepší. To je jednoduchá, jako pravda, není na tom nic jako tajného nebo jako nestandardního. A já chtěl jsem nějaký reminder. A já jsem teďka přemýšlel nad dvouma hodinkama. A to byl samozřejmě Rolex Submariner, který měl jako, jako takový ten etalon, jako krásný, úžasný produkt. Prostě to, jak ta věc je designově vytvořená, je něco fantastického, prostě úžasný objekt. A druhá věc, která mě tenkrát nadchla, byly právě Pelagos. A já jsem se v té době vlastně necítil úplně jako Rolex person. A hlavně v té době, jak jsem cestoval, tak jsem je viděl všude ty hodinky, tak jsem si říkal, že zkusím něco méně standardního nebo něco lehce méně tradičního, protože Rolex vnímám jako hodně konzervativní firmu. A Tudor, přestože je vlastněná Rolexama, tak vlastně vnímám jako takový toho menšího bráchu, který je trošku odvážnější. Tak tenkrát jsem si jako hodně zamiloval Tudory a to byl i důvod, proč jsem si koupil Pelagos a začal jsem nosit Pelagos, aby mi jednak připomněl tady ten okamžik. A zároveň vlastně i byli trošku, měl jsem jakoby trošku hravěji jako, jako brand. Dneska někteří lidi pořád jako Tudor vnímají jako baby Rolex, někteří to myslí i trošičku hanlivě, že jako Tudory si koupí lidi, kteří nemají na Rolexy, což jako samozřejmě může být pravda, ale pořád ten produkt je za mě jako strašně kvalitní, moc pěkný a vlastně hravý. A líbí se mi, že do toho přinášejí takový ten vtip, který už u těch tradičních značek nemusíte vědět, protože tam zase očekáváte úplně co jiného. A myslím si, že Tudory za dekády, za dvě můžou mít zajímavou hodnotu právě díky tomu, že jakoby povstali z toho popela, jo, kde teďka jsou a teďka, když se podíváte, jak je Tudor prezentovaný, tak ta značka už je taky trošičku někde jinde. Že jsou Pelagos a ty mě připomínají tady tu věc. Pár let později jsem si koupil tady ty Nordflagy, který si myslím, že jsou jako nestandardní, neviděl jsem je snad na nikom, takže moc lidí tady jako asi není. Jsou to taky Tudory. Nordflag, oni vlastně jako připomínají nějakou výpravu do Grónska, na sever. A já jsem vlastně chtěl reminder, v tu chvíli jsem potřeboval reminder, kdy jsem rok jsem byl na Carnivore, kdy jsem jedl jenom maso a pomohlo mi to. A já jsem potřeboval nějaký jako reminder, že když nějak jako budu pracovat se svým zdravím a budu nějak fungovat, tak se můžu zlepšit. A pro mě vlastně ten severní pol, nebo ten sever evokoval Eskimáky, který jako jedí hodně podobným způsobem, jako jsem v té době primárně já, teď je to tak jako 80-20. A ty Nordflagy mi to vlastně připomínají. To je situace, kdy chci jako zamakat, tak nosím Pelagos. Situaci, kdy chci se spíš koncentrovat na zdraví, tak to jsou pro mě ty Nordflagy. To mi připomíná ty Nordflagy. Tady to je, proč ty Nordflagy nosím. Já jsem mluvil o tom, že hodinky můžou fungovat i investičně, nebo jinak. Dneska, když máte peníze, tak vlastně si říkám, že nejhorší, co dneska můžete mít, je cash. Protože strašně rychle ztrácí na hodnotě. Vzhledem tomu, jak teďka se pumpují peníze do systému, jaká je inflace, tak vlastně mít na účtě peníze je vlastně jako nesmysl. Jo? A ty peníze můžete investovat, můžete nakoupit akcie, můžete nakoupit krypto, znamená jako riskovat, nebo můžete utratit za zážitky, což je taky fajn, který vám zůstanou v hlavě. A nebo teoreticky můžete dát do hodinek, což je krásný objekt, na který se můžete podívat, můžete něco připomenout. A když budete mít problém, tak ho za pár let zase můžete prodat a něco z těch peněz dostat zpátky. Je to lepší než elektronika. Jo, ty Tudory jsou možná hodnotově na 60%, což není tak jako úplně ideální. Jo. Tady ty Kermity, které jsem koupil teďka, tak ty teoreticky mají větší hodnotu, než za kterou jsem je koupil a dá se předpokládat, že pokud mi vydrží 10, 20, 30 let, tak můžou mít zajímavou hodnotu pro moje děti. Takže tam to třeba vnímám i trošku investičně, i když řada lidí mi řekne, že to investice není, že může ztrácet na hodnotě, je to riskantní, ty hodinky jsou nošený a tak dále, ale vlastně se tam pro mě jako spojují dvě věci. Jedna věc jako reminder něčeho, další věc je krása toho produktu a ta třetí nějaký udržitel hodnoty. Já jsem o tom mluvil v podcastu Středověk, že kdybych jako emigroval a potřeboval zdrhnout ze země, ne, že bych dělal něco nekalýho, ale kdyby se něco takového stalo, nevíte, co se může stát, může být fakt jako nějaký zásadní problém, kdy potřebujete zmizet a jako cash si možná nevezmete, nebo hodnota klasických peněz může být jako totálně na nule, tak prostě mít klasické hodinky, které někde můžete prodat, je vlastně určitě jako výraz hodnoty, výraz něčeho, co můžete za nějakou jinou měnu někde jinde směnit. Tak i trošku nad tím přemýšlím takhle, když chápu, že to je spíš jako katastrofický scénář a nikdy bych ho tak nechtěl použít. A ty poslední ve sbírce, které mám, jsou ty Submariner, tady ty Kermity s tou zelenou lunetou. Jsem nejdřív přemýšlel nad klasickýma černýma No Date, což jsou ty klasický Submariner, a nakonec ta zelená barva a vlastně i ten investiční potenciál nebo udržitel hodnoty pro mě byl zajímavější, že jsem se rozhodl pro tady tu variantu. A ty mám jako spíš jako mentálně jako reminder adaptace a improvizace. Pokud jste viděli Matrix, tak tam je situace, kdy Neo bojuje s Morfiem nebo Morpheus ho učí. A on mu nahraje do hlavy nějaký to kung fu, že jo, teď se tam perou v tom dojo a on ho složí na zem a Morpheus mu říká adaptation, improvisation a blablabla, pak pokračuje. A mně se strašně líbí ten výraz adaptation and improvisation, protože to vnímám, že
vedle kreativity, kterou my jako lidi máme, tak schopnost adaptace a improvizace je náš jako velký benefit. To je něco, jako co lidstvo umí, proto jsme tam, kde jsme. Jo? A pro mě COVID byl velmi specifický a tady ty hodinky mi vlastně připomínají COVID a schopnost adaptovat se situaci, kdy vám jedna část biznisu totálně odpadne, ale najdete jinou. Jo? Takže ty mám jako reminder tohodle. A přiznám se, že ty nosím teďka nejvíc, protože samozřejmě to jsou jako pro mě největší favority a nechci se zbavovat těch zbývajících. Jo? A ty G-Shocky, já jsem je vlastně viděl na serveru hodinky a začal jsem nad hodinkama trošičku obecně jako přemýšlet investičně, takže mě baví jako limitované věci, tady to jsou vlastně jako limitované G-Shocky, které vypadají tak, jak vypadají, jsou celosvětově víceméně vyprodaný, takže teoreticky možná budou mít jako nějakou vyšší hodnotu, jenom se ještě musím jako v hlavě smát, jestli to dává nebo nedává smysl, jestli jako je držet nebo nedržet. Nevím, jestli jsem jako do nich zamilovaný, ale vlastně k ním nemám ten emoční vztah jako k těm třem, který jsem teďka zmiňoval. Jo. A tím se dostávám k tomu, proč dvě hodinky. A zatímco jako Maradona nasazil dvě hodinky, což asi víte, že Maradona měl dvě stejné hodinky, na každých měl jinou časovou zónu, jednu měl Itálie, druhý Argentina, aby věděl, kdy může telefonovat s rodinou, tak to já nemám, protože to mám samozřejmě dneska splně už jenom jedny hodinky. Ale fakt to vnímám tak, že prostě máte dvě ruce, nosit dvě hodinky je možná divný, ale vlastně vám to umožňuje spojit to nejlepší s obou světu. A vlastně pro mě to tak jako charakterizuje i to, co dělám. Jo? To znamená, mě baví technologie, jako jsou Apple Watch, ale zároveň je pro mě důležitý design a kvalita, což ne, že by Apple Watch nereprezentovali, ale taky to heritage, jako tu historii a jakoby lidskost za mě víc reprezentují právě ty klasické hodinky, než Apple Watch jako takový. A vlastně to, že nosím obě dvě ty hodinky, to pro mě splňuje. Tak to je ten můj důvod, proč nosím dvě hodinky, proč mi to jako nevadí, i když chápu, že okolí to jako často komentuje a vypadá to divně, což je prostě víc problém okolí než můj, ale to je ten důvod. A zajímá mě, co vy si o tom myslíte, jednak dvě hodinky na jednom člověku a i jestli vy tam máte nějaký jako podobný vztah ke klasickým hodinkám a jestli jsou nějaký, který byste chtěli si koupit, jestli je vnímáte tak jako já, jako takový ten šperk pro muže, a nebo už je to pro vás jako úplně jako zastaralá věc, ke který jako nemáte žádný vztah. A když tak chytrý hodinky, a nebo radši vůbec žádný. Těším se na zpětnou vazbu, mějte se fajn, ahoj.